Vinšuju vám krásného štědrého večera, abyste ho ve zdraví přečkali, jako jste se ho dočkali, s menšími hříchy a větší radostí království nebeského dosáhli a radovali se, jako svatý Štěpán se radoval. S Kristem Pánem, Panenkou Marií, svatým Jánem, až na věky věkův. Amen. Hospodáři, dej štědrovku, která vám po vejslužce, kohoutovi česneku a hrachu jeho družce. Kocourovi dejte mlíko, psovi kost a nezavírejte dveří, kdyby snad přišel štědrovečerní host. Krásné prožití vánočních svátků bohatého Ježíška a do nového roku pevné zdraví, štěstí, lásku a spokojenost přejí trávničků z Kolměřic.